musím říct, že to tady hezký. Je trošku vidět, že je začátek března, že tráva není v takové kondici, jako když jsme tady byli naposled, ale je to krásný stadion a těšíme se na zítřek. Vybavili jsme vzpomínky takový tur, když jsem se tady přijel poprvé. A už, když se mě vždycky někdo ptal na nejhezčí stadion, tak já jsem říkal, že San Siro je pro mě ten nejhezčí stadion tady. Myslím si, že ten zápas bude úplně jiný, než co jsme tady hráli ty 4,5 roku zpátky v Lize mistrů. A uvidíme, co si na nás super připraví. Příprava na soupeře probíhala, takže jsme se dívali na individuály hráčů, hlavně na ty ofenzivní, plus potom, jak ten tým kombinuje, jak brání, jak dávají góly. Tak je to krásný, že za náma přijde tolik fanoušků i my jsme rádi, vlastně, že my jsme jim takovýhle dárek mohli dát, že se můžou podívat na takovýhle krásný stadion.